Jeden popálený, více než 20 evakuovaných lidí a kompletně schořelý byt. To je výsledek včerejšího požáru 12-patrové ubytovny v Ostravě Hrabůvce. Zneužívání doplatku na bydlení odhalila radnice v Obrnicích na Mostecku. Úřad práce totiž posílá peníze někomu, kdo tam vlastně vůbec nežije. Vysoké počty mrtvých jsou ale i na silnicích, které jsou v pořádku. Na nich totiž řidiči často riskují. Stopy vedly k veřejné jídelně. Odpadní vody z ní ústily bez jakéhokoliv čištění do studeného potoka, přítoku řeky Svitavy. Špatné jídlo, nedostupný internet nebo neslušné chování lékařů a sester. To jsou nejčastější stížnosti pacientů českých nemocnic. Pro očkovanost zatím klesla pod 95%, což je hranice nutná pro takzvanou kolektivní imunitu. Ti, kteří na ní doposud spoléhali, by na to mohli krutě doplatit. Bohuslav Sobotka jako premiér končí, jeho kabinet dnes podal demisi. Událost celý den sledoval. Pokud milujete adrenalin, tak následující krátká reportáž pro vás bude jako dělaná. Fred Fugen a Vince Refet jsou dva letci na okřídlených kombinézách, kteří se pokusili o nemožné. Seskočili z alpských vrcholků, prolétli se mezi skalisky a pak chtěli dopadnout přímo na palubu letícího letadla. Podívejte se, jak se jim to povedlo. Rex je asi 5letý ovčák, kterého osud moc nešetřil. Byl týraný. Celou dobu žil přivázaný na ocelovém laně a majitelům byl v tom lepším případě naprosto lhostejný. Teď se dostal k André a Mílovi do dočasné péče a konečně mu svitla naděje na lepší život. Na mnoha místech Česka už sněží a sněžit bude i v noci. Podle meteorologů se můžeme místy těšit až na dalších 10 cm sněhu a někde dokonce ještě víc. Podrobnosti teď v našem počasí. Naštěstí šlo jen o cvičnou akci. Tam měla prověřit ducha přítomnost budoucích lékařů a trénovali i členové jednotky rychlého nasazení. Zatím nepolapený hacker si vybral za cíl knihovnu a ochromil celý její systém. A nejen to, s jejími zaměstnanci si dokonce anonymně dopisoval. Ve španělském sále Pražského hradu včera proběhlo slavnostní předání prestižních ocenění národních cen kvality. Takový je v kostce příběh, o kterém bude dnes večer řeč v pořadu Honzy Musila, jak to dopadlo. Dívejte se ve 20 hodin a 15 minut. Blíží se Vánoce a to znamená hodiny vaření, pečení a smažení.